Končím svoji cestu na Olympii. Je mě to líto, ale musím to vzdát. A chtěl bych vám říct proč. Abyste pochopili celý příběh, tak musíme začít od začátku. A začalo to tady. Zdar lidi, já se jmenuji Aleš Šlamka a vítám vás u dnešního videa. Tohle video je první z dlouhý, dá se říct hodně dlouhý série, kde se budu připravovat na soutěž Mistr Olympia v Classic Physics. No jo, je to úplně stejný. Jako by to bylo včera. 3 roky, ty holko. V tu dobu jsem bohužel nevěděl vůbec, co jsem provedl. A začal jsem si kopat sám svůj vlastní hrob. Video má asi 120 000 zhlédnutí, 7 000 lajků, 750 komentářů. Spousta komentářů byla přejících, fandících, podporujících. Bylo to na jednu stránku strašně moc hezký slyšet, že za mnou stojíte. Měl jsem strach z tohohle přechodu na temnou stranu a z mýho vysokého cíle. Nebyl jsem si vším vůbec jistý, ale skočil jsem do neznáma a jednoduše jsem to risknul. Společně s tím vším hned začaly přicházet první hejty, který jsem očekával samozřejmě a je to pochopitelný. Věděl jsem, že spoustu lidí zklamu. Společně s tím přišly hnedka neskutečné očekávání. Ale Šlamka, 6-násobný mistr České republiky, mistr Evropy, 15-násobný vítěz pohárovek. Kdo jiný by si tohle měl zasloužit, než prostě náš hrdina, že jo? Už teďka víme, že to všem natře, porazí Chrise Bumsteada, nejlepšího klasik fyzika v historii. Naivní Aleš se na tohle téma už s klukama porovnával v dílu číslo 3. Všichni vypadají moc dobře, všichni vypadají moc esteticky a chtěl bych se jim přiblížit, chtěl bych si s nima zabojovat a pro mě je to opravdu velká motivace. Já s nereálnýma, naivníma cílema a očekáváním, společně se strachem, s pochybnostma, že mi to klidně zkazí celý moje jméno, celou moji YouTube základnu fanoušků i mých klientů. Jsem prostě i tak, jako blbec, oficiálně odstartoval moji cestu na Olympii. Moje 4. video se jmenovalo Chci si užívat každou sekundu života. A ve videu jsem řekl: a užívejte si každý drobnosti, každý maličkosti v tom, co vás baví. Jděte si za tím, nesoustřeďte se na konečný pořádný cíl. Všechno je to jenom o tom, že vás musí bavit ta cesta a to na konci je až jenom třešnička a nějaká ta motivace navíc. V tuhle chvíli, aniž bych to tušil, začaly všechny problémy eskalovat a začal jsem poznávat vedlejší efekty temné strany, který jsem si opravdu doteď neuměl ani v nejdivočejších snech představit. I když jsem si nechal s těmahle věcma poradit, protože jsem tomu vůbec nerozuměl, i tak prostě všechny přišly a všechno jsem si zažil. V následujících 10 až 15 týdnech to bylo absolutně nejhorší. Můj tlak vyskočil na 165/110, moje krevní testy jater, cholesterolu, hematokritu, všechno bylo trojnásobně zhoršený a ty červený čísla mě prostě střílely do obličeje. Měl jsem klidový tep 100. Kdykoliv jsem se zastavil, kdykoliv jsem si lehnul k telce a chtěl jsem odpočívat, být v klidu, tak jsem začal přemýšlet, co se děje. Vnímal jsem, jak mě buší srdce, přemýšlel jsem o zdraví, měl jsem strach úplně ze všeho, měl jsem nervy v háji a nevěděl jsem jednoduše, co mám dělat. Prostě do toho jsem si sám díky těmhletěm blbým přemýšlecím, ty vole, já nevím čem, prostě začínal způsobovat ještě panický záchvaty a všechno jsem to zhoršil. Začínal jsem se ve všem utápět a bylo to strašné.
Ubíhal čas a já jsem se bál o svoje zdraví. Věděl jsem, že přichází závody a chtěl jsem dokázat, že na to mám. Ale neměl jsem ve skutečnosti ani nejmenší pomyšlení na nějaké cvičení, na nějakou dietu nebo kardio. Vůbec. Přišla první dieta, nové věci, první záchvaty. Válení se v okně na čerstvým vzdoušku s tím, že prostě asi přestanu dýchat. Takhle úžasný to všechno bylo. Nejhorší zážitek mýho života, který jsem nevěděl, že může někdy vůbec přijít. V Olympii číslo 23 jsem řekl tohle. Já jsem normálně fakt minulý týden s tím chtěl třeba i seknout, jako. Se takhle jako přiznám. OK, řekl jsem si, že na tohle se prostě můžu vysrat, protože já nechci, aby tohle byla pro mě kulturistika. Strašný. Nemohl jsem uvěřit tomu, co zažívám. Nevěděl jsem, co mám dělat. Budil jsem se 3x za noc, propocený jako prase a musel jsem měnit povlečení. Spal jsem asi tak 5 hodin. Gino mě samozřejmě vyskočilo, to je poslední, co chybělo do téhle doby. A opravdu v téhle situaci jsem byl už skoro popas zahrabaný. Popas. Stále jsem ale v koutku duše věřil, že přeci nemůžu zklamat. Něco jsem slíbil a co já slíbím? Tak to udělám. Jdu do toho naplno, i kdyby se z toho měl podělat. Přes mrtvoli. Přišly první závody. Druhý flek. Jo, o kousek. Motivace jak svině, byl jsem fakt vyhecovaný. Já na to mám, ono je to reálný. A přišly další závody. Šestý flek. Tak nic, asi zase tak dobrý nejsem. Seru na to, nevzdám se. Krátká pauza a jdeme znova, prostě to zvládnu. Evos! Čtvrtý místo před domácím publikem. Nevadí, jedu dál přeci, ty vole, Rakousko. Druhý místo. Nebudem se vzdávat, OK, tak za rok znova. Chce se mi chcípnout, jsem zničený, ale přece nepotřebuju pauzu, kašlu na to. Točíme Olympii, musím všem dokázat, že na to, ty vole, mám. Teď to zvládnu. Všichni se koukaj, tak musím. Jdeme na závody do Polska. Druhý flek. Zase o kousíček. Kurňa. Tak jdeme dál. Vítěz. Super, ale... Absolutka mě utekla o kousíček. Tak dobrý, se všichni ptali, ne? Ne, Aleši, byl jsi jenom trapně první. To neznamená vůbec nic, seš na hovnu, protože jsi nesplnil to, co jsi říkal. Nevyhrál jsi absolutně a nezískal si tu profesionální kartu, takže seš na hovno. Lidi mi už v tuhle chvíli normálně přestávali věřit. První místo prostě špatný, nezajímá, jsi sračka. Tak ještě jednou, přece to nebudeme vzdávat. Itálie, let's go! Pátý místo. V tuhle chvíli už jsem jako malinko upřímně začínal ztrácet víru. Posraný pátý místo. Podobné věci jsem si říkal a to jsem fakt hodně slušný. Omlouvám se, že takhle mluvím, ale prostě jenom vyjadřuju zpětně svoje vzpomínky, které jsem za celou tu dobu měl. Lidi fakt asi mají pravdu. Jseš fakt asi úplně na hovno, Aleši. V nedůvěře v sebe sama jsem si zkusil nechat poradit od kouče a doufal jsem, že hold opravdu je asi chyba někde na mý straně. Že prostě se třeba stane nějaký zázrak, když si nechám poprvé za život poradit. S Brkle jsme si dali málo času a jeho absolutně rozdílný přístup ve všech věcech mě strašně moc neseděl a úplně zbytečný čtvrt rok, skončil jsem na 5. nebo 6. místě, dá se říct, že skoro úplně nejhorší umístění a absolutní katastrofa. Byl jsem zničený. Sebedůvěra žádná, chtěl jsem to vzdát. Přišly vyřezlý plotinky, půl roku utrpení a možnost důchodu před očima. Přišlo video se samým Sulkem, tisíce, desítky tisíc lidí mě začali hejtovat, nadávat, spamovat, mají dokonce i vyhrožovat. Pár YouTube kamarádů se přidalo a natočila reakce, natočili videa, že vlastně opravdu jsem úplně na hovno a cvičím špatně tohle a tohle a já ty vole...
Když jsem začínal a odstartoval jsem svůj sen, viděl jsem do budoucna. Úplně všechno jasně. Začal jsem si točit svoje obličeje. Každý týden, už tehdy jsem věděl, že se připravuju na slavný vítězství. Velký úspěch, velký propojení a napojení všech Olympia videí. Měl jsem to vymyšlený jak svině. Přesný postup všech videí od začátku do zisku profesionální karty. S volnou sestavou, která měla napojit úplně přesně na sekundy s hudbou, se správným textem, se správným výrazem v obličeji na stage, na jednom jednotlivém místě, v přesném úhlu a propojit to se stage na Olympii. Chtěl jsem divákům ukázat, jak zase za celou tu dobu změním. Chtěl jsem vás všechny vzít na celou svoji cestu na Olympii. Chtěl jsem, abychom všichni žili společně tuhle, ty vole, neskutečnou pohádku. Jenže místo toho jsem zažil nejhoršího 2,5 roku v mém životě a vzdal jsem to. Nevím, jak se to stalo, ale já jsem se zpamatoval. Potkal jsem Luboše Chládka, který mě sedl strašně jako kamarád a pomohl mi vyrvat se z mýho hrobu. Srovnal jsem si hlavu a začal jsem zase makat. Srovnal jsem si cíl, nadchl se pro další pokusy. Odmítl jsem se vzdát, protože tohle já kurňa nedělám. A řekl jsem si, že teď nebo nikdy. Zlepšila se mi neskutečně forma jako nikdy v životě. Karty se sakra začaly otáčet a já jsem s nadšením a s jasným cílem, sebedůvěru v sebe sama, se zahozením všech sraček ze sebe okolo mě a s debilním negativním myšlením, který se otočilo na to pozitivní, jsem se opět rozběhl za svým cílem a zažíval jsem nejlepší měsíce svého života po tom, co jsem si musel projít naprostým peklem.
Super, strašně moc ti děkuju. Kámo, děkujeme, já velmi pěkně. Nakonec ten parchant mě ukradl tu absolutku a zaslouží si to. Chtěl bych ti popřát strašně moc štěstí do budoucna. Je ti kurňa 22 roku, obrovský genetický potenciál, máš to určitě v sobě, když se cítíš vyčerpaný. Věřím, že máš absolutně šílenou budoucnost a mimochodem právě ses vyměnil se mnou, protože tímhle tím, jak jsi teďka porazil, tak končím svoji soutěžní kariéru. Ne, to vůbec určitě nie, to nemůže končit. Kámo, já ti držím palce, jdeš ďalej a ďakujem za súboj, bolo to mega, nemám slov, musím to spracovať, je to pre mňa. Užívej, nebudu ťa. Nečakal som to. Užívej. Ďakujem ti ešte raz a kámo, držím ti palce. Nemusíš, skončil som. Skončil som, už ťa nebaví. Ďakujem. Pojďte se srovnat, jdeme se vyfotit. Zase? Jo, pojďte. A proč? Pojďte, honem rychlovka. To jsme se fotili už, ne? Ještě se vyfotíme rychle. Bože, to je oserulý, veď. Pojď. 4, 3, 2, 1. Ale ono je to video. To je vtipálek, ty vole, ten Aleš. Vidíte? Takhle to bude se mnou celou dobu teďka. Tak už veru, neštuji. Běž nám nalejt celý ten chlast, pojď. Neštuji se konce věru. Počkej, tak teďka tam budu za krávu úplnou, ale. Proč? Mně se říká, to je hrozný voser. Jo, to je jediná, co nepochopila? Ne. Takhle mě zná moje vlastní manželka. To skurva za těch 15 let nepochopila. Nepochopila ještě ten můj nejtrapnější humor na světě. Lidi, než to udělá Verunka, já bych chtěl poděkovat celému mýmu týmu, protože bez těch lidí, kteří jsou lidi tady okolo mě, bych nezvládl to, co jsem doteď dokázal zvládnout. Luboši, strašně moc ti děkuju, jsem strašně rád, že jsem tě poznal v nedávné době. Sere mě, že jsem tě nepoznal už před pár lety a strašně si mě pomohlo teďka v téhle přípravě po stránce lehkého coachingu, doklepnutí formy, doklepnutí všech možných detailů, kterých se strašně moc vážím, protože já jsem ti věřil, nemusel jsem nad ničím vůbec přemýšlet, jenom jsem plnil plán, mohl jsem mít čistou hlavu, teda plnou těch mých sraček okolo, ale nakonec ta forma na závody vyšla úplně nejlíp za celý život, co jsem kdy byl, nebo co jsem kdy zkoušel, ale jednoduše to bylo úplně jednoduchý, úplně geniální. Dávalo to smysl. A seš mistr svýho řemesla. Lidi, kdybyste chtěli pomoct se závodama, Luboš je váš člověk, doporučuji všema 10. Já hlavně jako děkuji Alešovi, že mě dal tu důvěru a za tu příležitost řešit takovýhle specifický problém, jako Aleš sám o sobě je. To jsem já jsem nejspecifičnější. I mě to velmi posunulo, takže já děkuju. Pokud jste lidi třeba nevěděli, tohle je Lukša. Je to člověk, který je tady se mnou už od začátku celého YouTube, to znamená přibližně 350 let. Takhle dlouho se známe. Už to bude. Začínali jsme spolu chlastat, začínali jsme se spolu prát, začínali jsme spolu skákat, natočili jsme všechny první videa a vydržel to jedinej se mnou až do celého tohohle konce. Mimochodem závody mě připravili úplně o všechny kamarády v mém životě a dá se říct, že tyhle ty dva lidi jsou asi tak jediný moji kamarády. Ty jsi moje manželka, ty jsi moje kamarádka. Občas tě mám rád, no, když zrovna nejsem v závodní přípravě. Ty jsi taky kamarádka. A i když jsme se teďka jako poslední dobou malinko pohádali s Lukšou, protože jsme měli nervy na obou dvou stranách, občas to není úplně nejjednodušší dělat to, co děláme, tak jsem strašně moc rád, že jsme si to vysvětlili a věřím, že společně teďka pojedeme dopředu a chtěl bych ti poděkovat, Lukšu, že tady seš, že mě pomáháš se vším. Bez tebe bych určitě taky nebyl tam, kde jsem. YouTube by nebyl tam, kde seš. A jsem strát, že tady jsem. A jsem strašně rád, že tady seš. Verunko, pojď sem, prosím tě, ty kočko moje. Nestýď se. A už mě to pojď vystřelit. Já si myslím, že s tím to budeš nalévat. Já se bojím, že ne, já jsem to nechtěla bouchat. A bez tebe samozřejmě bych nezvládl vůbec nic. Protože bez tebe taky ne. Přes všechny ty sračky, které musíte dělat kvůli závodům, souhlasíš. Budete protivný, nepříjemný, prostě budete takový, jako já jsem. To jsme slyšeli. Prostě bez mé ruky bych to nezvládnul, miluju tě a jsem rád, že tady seš. Bez tebe by byl úplný hovno a nepřál bych si nic jiného než tebe znova. Máma je dobrá. Tě. Vezmeš si mě. Na tebe, Kašo. Tak se můžem rozvíct, jo, já radši Mini a Šantíka. Jo, na svatbu bych šla. Mimochodem zapomněl jsem vám představit D. To je přítelkyně, tady Lukši. To zná, já jsem taky býval slavný, víš. Aha, tak se tě omlouvám. Já jsem taky vyhrál. A matka tady nového mistra Olympia. To je Oliver, to je Oliver. Oliver, nový mistr Olympia za pár let. Vidíš ty stehna, kámo? Luboši, pomůžeš mu? No jasně, až dozraje čas, jsem tady. Je to strašně těžký točit lidi tohle.
Všechny vás sledují, jestli jste se napili. My s Verčou si to vezmeme za svítě. Ale tři čtvrtě roku bez jedinýho loku lidi. Ale jako super, ty jako svým způsobem ti vlastně jako i závidím, ty vole, že jsi to takhle tak jako ze sebe schodil. Ale já jsem si včera říkal, ty vole, to ukončí. A že mu to tak nedá, víš, protože Aleš je ten člověk, jako on ví, že to nemusí jako ty závody dát takový, ale takový to prostě, tohle byl takový ten finál doťuknutí, víš, takový to prostě zadosti učinění, by byla prostě ta prokarta a tak. A pak jsem si to jako, jak mě to rozleželo v hlavě a já říkám, ty vole, ale teď vlastně z něj to všechno muselo úplně spadnout teďka, víš. Přesně tak. A víš, jako takový to. A to jsem mu záviděl, jakoby v tom, že když mě to napsal, tak jsem si prvně řekl, ty vole, jako je to škoda, protože vím, že na to má, letos by to dopadlo. Odešel jako v tom nejlepším teoreticky, že jo, v tý nejlepší, a, když vole, konečně. Ale zároveň jsem si říkal, ty vole, tak teď je úplně free, vole. No, a prostě spadlo to, že jo. Nemusím nikomu nic dokazovat, prostě. Vlastně jako nebylo to to vítězství, který chtěl, ale přesto neodešel jako, že by odešel pátý, no. Vyhrál a prostě ukončil a může být úplně to. Takže já jsem úplně věděl, jak on si to představil, jak on se cítí, že úplně v tom autě si musel jít úplně fakt free, lehkej, ty jo, prostě. Jako, v tom autě co jako dělal? Určitě se to, co to v tobě pere. Co jsem dělal v autě? Co jsem dělal v autě? Jsem ožral ještě v Rakousku. Já jsem měl 200 ml červenýho. Vy jste fakt úplný blázni. Přesně tohle jsem chtěl tady vyprávět jako největší doják nakonec. A vy jste to řekli slovo od slova, přesně jak jsem to chtěl říct. Já jsem tě i podpořil prostě včera, jo? Protože jsem věděl, že jo, že to prostě takhle je okej. Okay, vlastně. A Verča se mě ptala, a Luboš na to jako nic neřek a on. Chápu tě. To řek všechno. Říkám, a prostě já jsem věděl, že to s tebe prostě jako spadlo. Tím jsi takhle udělal tu tlustou čáru, jdeš dál a budeš dělat jako to, co tě baví, to, co vlastně máš nejradši, nikoho nebaví držet dietu, ty vole, prostě. Já jsem přesně tohle to chtěl říkat. Fakt jako je, co mám dělat? Mě kazíte plány, chcete točit za mě úplně? Jako ona samozřejmě, ta příprava je dobrá v tom, že máš content a máš o čem mluvit a o čem točit, ale taky prostě těch témat je, jsou jiný. Tak ty jsi ani netočil, ne? Točil, za 4 dny to vyjde. Zase jsi to posrala, chtěl jsem to říct na konci videa. Kudu. Lidi, jedno důležité bych chtěl zopakovat, ať to slyšíte přímo ode mě. Napsal jsem a chtěl jsem všem říct, že končím se závoděním v MPC v Classic Physics, protože je to prostě pro mě zbytečný bušení do hlavy. Hlavou do zdi. Jsem ožralý, vole! Kdy máš to mimochodem moc dobrý, jsi šikovná. Je to pro mě zbytečný bušení hlavou do zdi, protože já nepotřebuju závodit, trpím, Verča trpí, oni trpějí, každý poslouchá ty moje protivní názory, nedokážu pracovat s klientama, nedokážu vymýšlet, nedokážu dělat to, co baví. A víte, co mě baví, víte, co miluju? Cvičení, YouTube, Instagram, vás, tvořit všechny tyhle věci, suplementy. A tohle teprve právě teďka začíná. Já jsem vám říkal, že tohle je můj rok a slibuju vám, že společně dobijeme celý vesmír a teprve teďka přijde absolutně to největší, co ještě nikdo nikdy neviděl. Možná to malinko přeháním, pořád se budu držet fitness, jo, ale půjdeme dopředu a teď to teprve začne. Jinak nikdo neříká, že třeba jednou nevyzkouším soutěžení v nějakých jiných divizích nebo v nějakých jiných sportech. Každopádně naturálech. Už mě, hele, Juríček mě říkal, tak pojď do fyziku. Už ty vole, no prostě asi 500 zpráv mě fakt přišlo, přesně jak jste říkali. Absolutní masakr. No rozhodně vás nesklamu, rozhodně pokračujeme dál a teprve teď přijdou pořádný pekla a společně to zvládneme. Akorát budu free. Jsem lehkej jako vánek. Julinka má pití. Ty máš taky víno? A já mám, miláčku, kusinku. A já jsem free, já jsem volný. A teď budu dělat, co mě baví. S čistou hlavou. To bylo kecal, to byla sračka, dávno. Řekni to znova, nemelu škraviny. Aspoň někdo si myslí, že jsem vtipnej. Myslím si, že je čas na poslední výzvu dnešního videa, kterou si představuju. Už několik let, už od začátku, tyhle z ty olympie jsem chtěl. Jít na tamhle ten sloup a až vyhraju profesionální kartu, tak skočit dolů a rozsekat se na sračku. Tam má zrak. Máš závěť napsanou? Beru, pomoc. Oficiálně
jsem skončil moji cestu na Olympii a soutěžní kariéru. Lehký jako vánek.